Harry Potter je fantasy série, která se odehrává v království Velké Británie a Severního Irska. Hlavní protagonisté toto místo v podstatě neopouští, s výjimkou několika dovolených v případě Rona a Hermiony, a celý děj se tak odehrává v tomto prostředí. To ale neznamená, že by šlo o jedinou zemi, která je v příběhu zmíněna, nebo hraje nějakou úlohu v jednom ze sedmi pokračování. A právě na to, které státy jsou v příběhu zmíněny a zapojeny do děje, se podíváme v tomto díle Potrovy hodinky. Připravit tohle video mi dalo docela práci, a tak bych byl rád za like a případně můžete dát i odběr tomuto kanálu, pokud chcete sledovat dál videa ze světa čar a kouzel. V úvodu musíme upřesnit, co je mou snahou při psaní scénáře tohoto videa. Snažil jsem se najít všechny země, které mají v příběhu nějaký odkaz, alespoň na svou existenci. Asi každého z nás napadnou třeba jiné kouzelnické školy, o kterých přibližně víme, kde se nacházejí, a v rámci turnaje tří kouzelníků se přímo setkáváme se zahraničními studenty. V tomto videu budu ale zmiňovat i případy, kdy je určitá lokalita v příběhu pouze zmíněna, nebo z ní pochází někdo nebo něco, o čem se baví postavy. Nemusí být nutně zmíněn samotný název země, ale postačí místo, které do něj spadá. Tedy třeba název města může postačit k tomu, abychom zařadili zemi do mého seznamu. Zkrátka jsem se pokusil udělat jakýsi seznam zemí, které se nějakým způsobem objevily v příběhu. Počítáme také pouze zmínky z knih o Harrym Potterovi. Do tohoto videa nezohledňuji filmy, Pottermore či jiné internetové zdroje, které původní příběh doplňují. No a logicky Anglii, Skotsko, Severní Irsko a Wales už dále nebudu zmiňovat. Tato území patří k místu, kde se příběh oficiálně odehrává, a konec konců jsou součástí jednoho státu. Následují ale další země a není jich málo. Albánie. Ta má v rámci příběhu poměrně významnou úlohu. Právě v této zemi se totiž po dlouhou dobu ukrýval stín lorda Voldemorta, který po něm zbyl po jeho pádu v Godrikově dole po pokusu o vraždu Harryho Pottera. Místo, které k ukrytu využil, nevybral náhodně, ale využil oblast, kde byl původně ukryt diadem Rowena z Havraspáru. Tato země obecně hraje poměrně velkou roli v tomto příběhu, což bychom možná zrovna u Albánie nečekali. Andorra. Název tohoto státu se objeví v příběhu jen v jedné větě, a to když o ní mluví blouznící pan Skrk, když ve 28. kapitole 4. dílu dorazí na pozemky Bradavic. Byl v tu dobu pod kletbou Imperius, které se vzpíral. No a ve svém pomatení mluví jakoby ke svému asistentovi Persimu a žádá, aby mu přinesl poznámky od andorského ministerstva kouzel. Arménie. Tuto zemi zmiňuje Zlatoslav Lockhart, když svým studentům vyprávěl o vesnici, kterou zachránil před vlkodlakem. Později se ale Harry s Ronem dozví, že ve skutečnosti jí záchranu zařídil arménský čaroděj, který byl ale ošklivý a na titulní stránce knihy by se příliš nevyjímal. Austrálie. Jedna z nejvzdálenějších zemí od míst, kde se příběh odehrává. A zrovna zmínku o této zemi si spousta z vás bude pamatovat. Hlavně díky tomu, že v 7. díle Hermiona očarovala své rodiče tak, aby zapomněli, že vůbec mají dceru, a nabyli dojmu, že se jmenují Wilkinsovi a touží se odstěhovat právě do Austrálie. A to také později udělají. Jinak tuto zemi vzpomíná třeba Ludo Pitloun, když diskutuje o Bertě Jorkinsové a tvrdí, že si klidně mohla splést Austrálii s Albánií a zamířit místo za příbuznými za klokany za oceán. Brazílie. Jedna z prvních zemí, která je zmíněna v příběhu. Je to totiž hned v 2. kapitole 1. dílu. A to v zoo, kde zmizí sklo u terária s hadem. No a had, který se v něm nacházel, má původ právě v Brazílii. Najdeme i jinou zmínku, a to ve 4. díle. Ron vzpomíná, že si jeho bratr Bill dopisoval s jedním studentem z Brazílie a měl tam původně jeden výměnný pobyt, což se kvůli nedobré ekonomické situaci výsledových nakonec nestalo. Bělorusko. Název tohoto státu sice v příběhu nezazní, Hagrid ale vzpomíná, že při cestě za obry měli jisté neschody s upírem v hospodě v Minsku, což je hlavní město Běloruska. Bulharsko. Zrovna tuto zemi si asi každý z vás pamatuje, vždy její reprezentanti hráli finále mistrovství světa. Mezi nimi byl i Viktor Krum, který se především ve 4. díle stal výraznou postavou příběhu a také přítelem Hermiony Grangerové. Celkově je o Bulharsku v příběhu mnoho zmínek. Čína. Bylo by zvláštní, kdyby o jedné z největších a nejlidnatějších zemích kouzelníci nemluvili. No, zas tak často to taky nebylo, ale přinejmenším si můžeme vzpomenout na čínského ohniváče, draka, se kterým se utkal jeden z šampionů turnaje tří kouzelníků.
mimo to třeba rodina Cho Changové, má pocházet právě z Číny a nesmíme zapomenout na rostlinu nazvanou, alespoň v českém překladu, jako čínské zubaté zelí. Egypt. V této zemi dlouhodobě pracoval Bill Weasley jako odeklínač pro Gringotovu banku. Celá rodina Weasleyových navíc Egypt navštívila v rámci dovolené, díky tomu, že Arthur vyhrál peníze v galenové tombole, a prohlédli si třeba pyramidy, ve kterých Bill pátral po pokladech a skrytých kouzlech čarodějů. Etiopie. Podle této země nese název rostlina, kterou studenti opečovávali během druhého Harryho ročníku. Šlo o etiopské scvrklofíky. Francie. Tento stát má logicky poměrně časté zastoupení v příběhu. Jednak Akademie čar a kouzel v Krásnohulkách z této země pochází, tedy i její studenti jsou často Francouzi. Nakonec se ale vlastně jedna konkrétní Francouzka stane poměrně významnou postavou. Mluvíme samozřejmě o Fleur Delacour. Jinak je tato evropská země zmiňována i ve spojitosti s dovolenou Hermiony Grangerové, která navštívila třeba oblast kolem Dijonu. Stejné místo zmiňuje i Hagrid, jelikož bylo součástí jeho cesty s Madame Maxime za Obry. On to teda ale vyslovoval jako Dijon. Grónsko. Do zmínky o této docela studené zemi můžeme počítat vlastně i Dánsko, protože právě k němu územně má tato země patřit. Název Grónsko zazní v pátém díle, když Tonksová diskutuje s Billem o tom, že se při eskortě Harryho z domu jeho příbuzných na Zobí ulici snažil Pošuk zvolit cestu přes Grónsko, což mu ostatní zatrhli a zamířili přímo do Londýna. Irsko. Soupeře Bulharska z finále mistrovství světa ve Famfrpálu nemůžeme opomenout. Do školy čar a kouzel v Bradavicích navíc také docházeli i studenti z Irska. Obecně bychom zmínek o této zemi nalezli v příběhu více, a to celkem logicky. Sice není součástí Velké Británie, ale její nejblíže, i když vztahy mezi zeměmi nebyly vždy ideální. Itálie. Další ze států, jehož název není zmíněn, ale mluví se o její části. Konkrétně o Sardinii, když s ním jejich čarodějů, zmiňuje ve druhém díle profesor Binns. Japonsko. Harry zkazil pointu o japonském hráči golfu. To byl jeden z problémů, který způsobila návštěva Dobbyho v domě číslo 4 na Zobí ulici. Jinak se ale o této zemi v původní heptalogii prakticky nemluví a objevuje se spíše v dalších dílech a doprovodných informacích na internetu. Lucembursko. Název této malé zemičky je zmíněn v páté kapitole 4. dílu, když se postavy v doupěti baví o Famfrpálu. Právě Lucembursko mělo úplně rozdrtit tým Skotska, což bylo pochopitelně velké překvapení v tomto sportovním odvětví. Maďarsko. Tento stát by možná nejradši z hlavy vypustil Harry, protože maďarský trnoocasí drak se mohl stát jeho noční můrou. Nakonec si s ním ale v rámci turnaje tří kouzelníků dokázal poradit. Mongolsko. Tato asijská země také dostala pouhou jednu zmínku, a to ve vězni z Azkabanu, když suplující profesor Snape v hodině obrany proti černé magii hodnotí práce studentů Nebelvíru a mezi kritickými poznámkami zmíní, že tůňodava častěji nacházíme v Mongolsku. Německo. Tohle může být matoucí, protože název země v příběhu nezazní. Je ovšem zmiňováno místo, které se v Německu nachází. Konkrétně má jít o Černý les, kde měl podle Hagrida narazit profesor Quirrell na upíry, ježibaby a kdo ví co dalšího, což mělo vést k jeho změně a koktání. My ale víme, že to bylo trošku něco jiného. Norsko. Druh draka, kterého si v prvním díle opatřil Hagrid, se jmenuje Norský ostrohřbetý a tak Norbert zaručil této skandinávské zemi zmínku už v prvním díle o Harrym Potterovi. Ve čtvrtém díle zase Percy obhajuje svůj balíček dračího trusu a tvrdí, že šlo o vzorek hnojiva z Norska, který mu na ministerstvo přišel. Jeho teorie však pokulhávala, protože ve skutečnosti mu ho poslali Fred a George. Peru. Název této země se objevuje v jiném názvu, konkrétně u produktu v obchodě Freda a George. Šlo o peruánský zatmívací prášek, kterým bylo možno zaplnit celou místnost neproniknutelnou tmou a v tuto chvíli podniknout nějaký svůj tajný záměr. Polsko. Naše sousední země si vysloužila rovnou dvě zmínky, a to ve stejném díle. V pátém, Harry Potter a Fénixův řád. Prvé byl Ron chválen za svůj zákrok na koštěti, který připomínal slavný zákrok Barryho Ryana proti špičkovému střelci z Polska Ladislavu Zamojskému. Polsko, konkrétně jeho hranice, pak vzpomíná i Hagrid, jelikož právě tam, cestou za Obry, měli narazit na problémy, když se střetli s partičkou nepřátelských trolů. Rakousko. Tady budu možná lehoulince podvádět, protože není zmíněn název země či místa, ale Harry se měl podle doprovodných zdrojů právě sem
ale jen ve svých snech přenést. Když v relikvii smrti zahlédl mysl Voldemorta, jak pátrá po Gregorovičovi. Přitom spatří, jak Voldemort vyvraždí jakousi německy mluvící rodinu, a to se mělo stát právě v Rakousku. Rumunsko. Název této země se objeví hned v prvním díle, a to v souvislosti s rnovým bratrem Charliem, který tam studuje draky. A obecně je Rumunsko zmiňováno v příběhu právě většinou v souvislosti s Charliem. Kromě toho ale zazní třeba název Transylvánie a ta územně spadá právě do Rumunska. Fanfrpálový tým Transylvánie měl totiž rozdrtit reprezentaci Anglie. Je nicméně trochu zvláštní, že by Rumunsko nemělo svůj vlastní tým, nebo mělo na svém území reprezentaci jinou než svou národní, a nebo se jednoduše jejich reprezentace tak jmenuje. Řecko. Tato země je pravlastí bohů, pověstí, ale především fantastických zvířat. Odsud pocházel Hagridův tříhlavý pes Chloupek, což přímo řekne, protože ho koupil od jakéhosi chlápka z Řecka. Můžeme zmínit i Sfingu, kterou organizátoři turnaje tří kouzelníků přivezli právě z Řecka. Španělsko. Název jeho evropského státu sice v příběhu přímo nezazní, ale hned v prvním díle se mluví třeba o Malorce, kde je na dovolené kamarádka tety Petunie, a o té Vernon doufal, že by mohla pohlídat Harryho zatímco budou v zoo. O dovolené se pak v souvislosti se španělským mluví ještě jednou, a to o mudlovské rodině, která je na Kanárských ostrovech, a jejich dům si vypůjčil Horácio Křiklan a využil ho jako úkryt. Švédsko. Jako první se mi celkem logicky vybavil druh draka, švédský krátkonosý, se kterým se utkal tuším Cedric při turnaji tří kouzelníků. O Švédsku ale pak mluví třeba i Lenka Láskorádová. Do skandinávské země se měla vydat na dovolenou se svým otcem, při které hodlali pátrat po muchlorohých chropotalech. Turecko. Rádi bychom panu Pitlounovi poblahopřáli k jeho vynikajícímu výkonu minulou sobotu ve fanfrpálovém utkání Anglie proti Turecku. Tato věta je jediným místem v příběhu, kdy se o Turecku mluví. Nalezneme ji v rámci vzpomínky v Myslánce, kterou vidíme ve čtvrtém díle. V ní před soudem stane Ludo Pitloun a k nevoli Bartemiuse Skrka je tribunálem omilostněn. Uganda. Asi jste zaznamenali, že fanfrpál je častým důvodem, proč jméno některé ze zemí zazní. I proto jsem se vlastně rozhodl vyřadit jiné zdroje než původní knihy, protože jinak bychom se bavili o fanfrpálu skoro pořád. No v tomto případě to nebude jinak. V rámci fanfrpálové diskuze v Doupěti, která proběhla ve čtvrtém díle, totiž zazní informace, že v rámci turnaje mistrovství světa Wales prohrál s Ugandou. Jinak ale africkou zemi v původních sedmi knihách už nenajdeme. Ukrajina. No a dalším dobrým zdrojem názvů států jsou fantastická zvířata a kouzelnická flóra. I Ukrajina není výjimkou. Určitě si vzpomínáte na spoutaného draka v nejnižších patrech trezoru Gringotovy banky, ano, ten, který chránil trezor Lestrangeových. Tento druh je nazýván jako ukrajinský železnobřichý drak. USA. Historka o amerických instalatérech pana Masona ve druhém díle není poslední místo, kde se mluví o Spojených státech. Čarodějky z této země třeba vyrazily na finále mistrovství světa ve fanfrpálu, jinak se ale této zemi dává především prostor v sérii Fantastická zvířata, kde se také poprvé doslechneme o tamním ministerstvu, životě kouzelníků a o škole Stříbranov. A vlastně celý první díl se tam odehrává. No a tím končí můj seznam. Myslíte, že se mi povedlo vyjmenovat všechny země, které jsou v příběhu sedmi knih o Harrym Potterovi zmíněny? Zapomněl jsem na nějakou? Pokud ano, napište mi to dolů do komentáře. Jak už jsem říkal, rozhodl jsem se vyřadit zdroj, jakým by mohl být třeba fanfrpál v průběhu věku, ten totiž zmiňuje mnoho zemí a logicky mnoho týmů z nich. Do tohoto videa se mi to ale příliš nehodilo a nechtěl jsem to celé zaplnit fanfrpálem. Je také dobré říct, že občas se nějaké věci lehce liší v předloze a ve filmu. Například o Chloupkovi je v knize řečeno, že pochází z Řecka, zatímco ve filmu, že je z Irska. A podobných záměn bychom našli více, stejně tak i zmínek některých států, které v knihách nejsou, a proto jsem se rozhodl držet jen knižních zdrojů, které jsou pro mě prostě nejrelevantnější. Jestli se vám to nezdá jako dobrý způsob, tak mě to mrzí, ale prostě jsem se tak rozhodl. Každopádně doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak jak jsem říkal v úvodu, nezapomeňte na like a odběr, případně můžete rozvířit diskuzi dole v komentářích. A teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího videa na kanále Cage Dragon.